Vidíte, jak to vypadá v ochozech olomouckého stadionu. Ani jedno místečko využitelné pro sledování dnešního finálového utkání. Řezníček hledá a našel, Navrátila, to je dobrý střelec, ano. Jeho produktivita je úžasná. V době, kdy chybělo 22 sekund do vypršení přesilové hry při vyloučení Martina Filipa a je odehrána přesně polovina 4. minuty, dostává hanácké kohouty do vedení. Po přihrávce Josefa Řeznička si najel mezi roztažené pardubické beky a z mezikruží zápěstím vystřelil na lapačku Radovana Bígla. Je to hráč, který má velmi dobré zápěstí. Radek Bígl neměl v podstatě šanci na tuto střelu zareagovat. Milan Navrátil, domácí s Dopitovou řadou, v obraně jako obvykle Tejkl s Flašarem. Slavík, Tejkl, Slavík, znovu Tejkl, střela a je to branka. 10 sekund před vypršením přesilové hry střílí Petr Tejkl, velmi důležitý gól, když na ukazateli skore je 18. minuta a 28. sekunda první třetiny. Tejkl si vyměnil dvakrát kotouč s Michalem Slavíkem a dělovkou od modré prostřelil hradbu těl před Bíglem. Ten neviděl a kotouč pronikl k jeho levé tyčce. Vidíte vše z pohledu Bígla, co asi brankář v takové situaci může vidět. Radek Bígl si před utkáním stěžoval, nebo v podstatě konstatoval, že olomoučtí dělají perfektní clonu při střelbě. Ještě jednou Jiroutek. Skákavá střela! 50 sekund před koncem třetiny. Jiří Jiroutek z pozice, z níž by nikdo neočekával, že bude skórovat, vystřelil takovou skákavou jedovku, která těsně před Pavlem Cagašem změnila směr. Ještě jednou se podívejte, kotouč se mu postavil a možná, že byl tečován i obráncem. Ano, bylo to o hokejku. Ale diváci jsou tady optimističtí. Téměř permanentně běhá kolem stadionu tato vlna. Jaromír Látal. Kotouč uniká Jančaříkovi. Jančařík je atakován Slavíkem. Ještě 5 sekund. A je to tady. Nezměrná radost. Na Hané zavládla po 60 minutách boje ve 4. finálovém utkání play-off, v kterém domácí pod vedením trenéra Augusty porazili Pardubice 2-1. V celé sérii tedy zvítězili 3-1 a zaslouženě se radují ze zisku mistrovského titulu. Je to skutečně historická záležitost, protože Haná se zatím prosazovala spíše fotbalově. V 3 11. místech v nejvyšší hokejové soutěži. Nakonec titul zůstal v letošním premiérovém ročníku České hokejové extraligy na Hané. 6. hráčem tohoto celku bylo určitě obecenstvo, jak v dnešním, tak i v sobotním zápase. Hráči se děkují. Josef Augusta končí v rukách svých svěřenců a nad jejich hlavami. Josef Augusta přebral
olomoucký celek na 8. místě ligové tabulky, nakonec ho dovedl do play-off, kdy nastupoval Olomouc ze 7. postu. A nakonec se podívejte, jak tato hanácká pouť skončila. Až na místě nejvyšším celek základní části extraligové soutěže. Nakonec ale Olomouc porazila ve čtvrtfinále druhé Pardubice a v semifinále první Kladno. Pardubice naopak vyřadili oba loňské finalisty Vítkovice a pražskou Spartu. No a nakonec se tedy tyto dva poměrně podceňované celky utkali o titul šampiona České extraligy. Vše je připraveno ke slavnostnímu předání cen. Na koberec vcházejí představitelé Českého svazu ledního hokeje, Stanislav Burdis ve funkci zastupujícího předsedy Českého svazu ledního hokeje, to je ten vpravo s pohárem určeným vítězi. Po jeho pravici, z našeho pohledu vlevo, je to velmi dobře známá tvář, Jaroslav Pouzar, šéf sdružení oddílů a klubů extraligy ledního hokeje. Ten má v levici připraven pohár pro druhý celek letošní soutěže. Nesmírně šťastný Josef Augusta, který určitě po odchodu ze Zlína nečekal, že v první polovině dubna bude prožívat takovéto štěstí. Doufám, že jste na ně nezapomněli, že ji máme připravenou. V domácím kostru Milan Navrátil. Probíhá vyhlašování nejlepších hráčů dnešního utkání. Ze strany Olomouce jim byl vyhodnocen Milan Navrátil, střelec první branky. U hostí je nejlepším hráčem po zásluze vyhlášen hrdina série playoff Radovan Vígl. Nejlepší hráč dnešního soutěže za domácí Pavel Cagáš. Za domácí to byl ještě další hráč, který byl vyhlášen a byl to také brankář a také zcela po právu Pavel Cagáš. Já si myslím, že tito dva muži jsou hlavními postavami obou finalistů. Oba celky zakládaly svoji hru především na obraně. Pardubice, protože jim vlastně nic jiného nezbývalo vzhledem k oslabenému kádru, domácí, protože vyznávají filozofii, obranou filozofii svého trenéra Augusty, nicméně prokázali i nezměrnou dovednost v útoku, takže se po zásluze stávají mistrem České republiky v ledním hokeji pro sezonu 1993-94. My již bohužel neuvidíme vyhlášení vítězů